Univerzální sada objektivů pro iPhone a i jiné telefony nabízí hned tři různé objektivy, které stačí na telefon rychle přiklapnout a můžete fotit. V balení je šikovný klip, do kterého jen našroubujete požadovaný objektiv. K němu dostanete i praktický látkový pytlíček pro uložení objektivů a zamezení jejich poškození. Vejde se do něj všechno, co budete potřebovat. Objektivy jsou ve dvou částech a každá má na sobě krytku. Po sundání už vidíte sklo. Makro a širokouhlý objektiv jsou přišroubované k sobě a pokud chcete fotografovat na ten širokouhlý, musíte před telefon dát takto oba. Po odšroubování můžete využít i makroobjektiv. Druhá část představuje objektiv typu rybí oko, který poskytuje 180 stupňový záběr. Po rychlém našroubování už jen stačí přicvaknout správně systém na telefon a můžete vidět, jak se záběr změní. Objektiv na telefonu moc nepřekáží a síla přítlaku nedeformuje nasazený kryt. Po nasazení rybího oka se záběr velmi rozšíří, až jsou vidět i objekty kolem. Fotografie obsahuje na všech rozích černá místa, která se ale dají oříznout při editaci. Širokouhlý objektiv také dokáže rozšířit záběr, ale ne tolik jako rybí oko. Výhodou je, že tolik nedeformuje fotografovanou scénu a hodí se pro focení třeba v interiéru. Makroobjektiv zachytí velmi zblízka cokoliv, co stojí před telefonem. Ostřící vzdálenost se ale výrazně zkrátí, takže musíte telefon přiložit velmi blízko nebo fotografovaný objekt posunout pár centimetrů před objektiv.